Čau lidi, v tomto videu si ukážem, jak jednoduše otestovat základní polovinčové součástky. Připravil jsem si tady MOSFETy, následně bipolární transistory, tyristory, diody, případně usměrňovací můstky a Zenerovy diody. Tímto testem moc nezjistíme nějaké opotřebení, případně nějaký podrobnější parametry těchto součástek, ale můžeme poměrně rychle, jednoduše a za minimální náklady zjistit, jestli fungují. V podstatě to vychází z principu součástek a z principu polovinčí přechodu a jejich vnitřní struktury. Takže nám bude stačit multimetr, na kterém bude test diod. Případně pokud mám možnost testu transistoru, jako například tady mám HFE, což je zesilovací činitel, tak to můžete taky použít. Nicméně já budu převážně pracovat s tím testem diod, což je tady. On současně funguje jako tester continuity. A co budeme potřebovat dále, tak je laboratorní zdroj. Ten ale není podmínkou, může mít jakýkoliv jiný zdroj. Ovšem pak je potřeba nějaké určité úpravy, ale ty si můžeme taky ukázat. Takže jdeme se do toho pustit. Já jsem tady ty součástky seřadil tak nějak chaoticky, takže začnu tou nejjednodušší, která je tady uprostřed, a to diodou. Dioda má vlastně jeden polovičový přechod, a takže má anodu a katodu. To znamená, že v jednom směru musí být propustná a v tom opačném ne. Takže to si můžeme otestovat multimetrem. Pokud s diodou něco je, tak buď to přerušená nebo proražená, s tím, že většinou je proražená, a to pak vede v obou směrech. Takže já tady, jak to zapojím vodiče, tak jak mě multimetr napovídá, a jdu měřit. Tady teď, když zapojím na anodu plus, což je tady ta černá část, a na šedivou část, což je katoda minus, tak multimetr ukáže úbytek napětí na diodě při proudu 1 mA, což je v tomto případě 0,581 V. A naopak, když diodu připojím naopak, tak tam musí být nekonečný úbytek napětí, nebo teda ne úplně nekonečný, ale nad hranicí měření multimetru. A takže tady takto svítí overrange, což je tato jednička. Můstek je tady toto zařízení, můstek je zapojení 4 diod, říká se tomu taky Gretzovo zapojení. A on funguje v elektrických obvodech jako usměrňovač, takže já se tady pokusím teďka zaostřit. A tady má v podstatě dva střídavé vstupy a následně dva stejnosměrné výstupy. Jak jsem říkal, je to 4 diod, takže první, co musí platit, je, že mezi dvěma střídavýma vstupama je nekonečný odpor, nebo nekonečný úbytek napětí, což tady je v pohodě, takže v tomto ohledu musí funguje. Tam jsou ty diody uspořádané tak, že mezi plusem a střídavým a mezi minusem a střídavým je vždycky jedna a v opačném směru mezi stejnosměrným a střídavým jsou dvě diody, takže tady takto, když zapojím na jeden střídavý vstup plus a na druhý střídavý vstup minus, tak se nic neděje, protože minus je u anody. Ale když to teďka přepoluju a plus zapojím tady na minus, a tak kterýkoliv střídavý vstup zobrazí úbytek napětí na diodě. Tak teďka ještě druhý střídavý vstup. Tak a toto funguje i naopak. Takže teďka, když tady připojím takto v protisměru na výstup, tak tady mám úbytek napětí na dvoudiodové sérii, takže tady je přes 1 V. A teďka opět můžu takto další dvě diody otestovat. Takže můstek funguje v pohodě. Takže teď jdem trošku složitější součástky a jdem si ukázat, jak otestovat bipolární transistor. Jeho vnitřní struktura vypadá tak, že tam jsou dvě antisériově zapojené diody, a to konkrétně u typu NPN jsou anodama k sobě, takže na báze jsou dvě anody a katody jsou pak emitor kolektor. A u PNP transistor je to přesně naopak. Tady jsem vzal BD712, což je PNP transistor. A já očekávám zapojení vývodu, že bude jako báze kolektor emitor. Takže na bázi minus, která je tady, a pak na obou by měl být nějaký úbytek napětí. Mezi bází a kolektorem je teďka 0,69 V a mezi bází a emitorem je 0,612. Mezi bází a emitorem bývá trošku větší napětí, na základě čeho se dá poznat báze a emitor od sebe. Teď tady schválně vezmu třeba NPN transistor nějaký, nevím, jestli toto je NPN. Jo, toto je BD711, tak to je NPN. A tady to bude přesně naopak, to znamená, že když zapojím plus na bázi, tak tady mezi emitorem, což je minus, mám úbytek napětí 0,554 V a mezi bází a kolektorem mám 0,543, takže opět trošku míň. Takže o něco složitější polovinčovou součástkou je tyristor. Ten už má rozdíl od bipolárního transistoru 3 polovinčové přechody a identifikovat ho můžeme podle přechodu mezi gatem a katodou, kde je právě jedna dioda v propustném směru, takže budu hledat plus na gateu a na katodě minus. Takže já si tady vezmu zase sondy multimetru a vezmu si tady tyristor. Teďka absolutně nevím, který vývod je který, takže tady budu předpokládat, že gate je hnedka první z kraje a připojím na něj plus. Pak budu hledat minusem, kde se objeví nějaký úbytek napětí. Takže takto jsem připojil multimetr a tady není nic mezi těmito dvěma. Takže pokračujeme. Ani mezi těmito dvěma není nic, takže tam taky není gate, takže toto není gate tím pádem a můžeme přesunout plus. Tak tady taky nic. Teďka jsem je spojil, takže proto to písklo. A teďka ještě poslední možnou kombinaci.
a tady už to něco ukázalo. Takže já teďka vím, že prostřední je gate a krajní z tohoto pohledu nalevo je katoda, protože právě zde je jeden ten plovoucí přechod, na základě kterého jsem to schopný identifikovat. Zenerovy diody, což jsou diody, které v propulzném směru se chovají jako úplně obyčejná dioda, takže v podstatě tam má úbytek přibližně 0,7 V, 0,5 až 0,7 V, ale v závěrném směru už to začíná být zajímavější, kdy v podstatě oni jsou nevodivé až do nějakého konkrétního napětí, které je tady přesně známo, a pak dojde k takzvanému průrazu, který je vratný, a v tomto okamžiku začne být dioda vodivá, tím pádem se dá použít jako stabilizátor napětí. Teďka si ji otestujeme v propustném směru, takže na katodu připojím minus svorku multimetru a na anodu připojím plus. Tak multimetru už dochází baterka, takže už tady takto občas vynechává, a je v propustném směru, tady máme 0,60 V přibližně, a zapojíme ji v závěrném směru. V tomto směru by neměla být vodivá vůbec pro multimetr, protože toto napětí, které na ní má být, tak je na rozsah měření tohoto multimetru. No ale přesto chceme zjistit, na jaký napětí ona je, takže s multimetrem končíme a použijeme právě laboratorní zdroj, který už jsem tady připravil. Tak samozřejmě nemůžu připojit jenom tak na zdroj napětí a nechat jí protíkat nějaký obrovský proudy. Takže já začnu tím, že si zdroj přenastavím do zdroje proudu. To udělám tak, takže tady zapojím takto plus a minus vodiče, zapnu zdroj a vodiče zkratuju. Teď tady nastavím nějaké napětí a kroutím potenciometrem proudu, tak abych tady měl co nejmenší proud. Tak teď tady mám proudový mezení na 10 mA, což vůbec není vidět. Tak já teď doufám, že to trošku čitelnější, jinak tady je teďka 2,4 V a tady proud nulovej samozřejmě. A když to zkratuju, tak napětí klesne na nulu a proud je omezený na 10 mA. Takže já teďka připojím zenerku v závěrném směru. To znamená plusem takto na katodu a minusem na anodu. A budu zvyšovat napětí, dokud se nerozsvítí kontrolka ochrany proudu. Tak a na 15,2 V se tato kontrolka rozsvítila. A zdroj udržuje proud 0,01 A, takže já vím, že tato zenerka je dimenzovaná na 15 V. A zkusíme si jít zenerku na jiný napětí. Takže opět teda tady mám napětí na 0, na zdroji to je důležitý, proč on je tam kondenzát. A opět anoda na katodu, nebo respektive plus na katodu a minus na anodu. A pomalu zvyšuju napětí. Tak tato zenerka je na 5,1 V, protože právě při tomto napětí začala vést proud, a takže se zdroj přepnul do tohoto režimu. Takže mám otestovanou i druhou. No a já jsem se zmínil o tom, že ty zenerky si můžeme otestovat i bez tohoto zdroje. A můžeme použít v podstatě jakýkoliv stejnosměrný zdroj, takže já si tady to dám dva olověné akumulátory, které zapojím do série, tím pádem získám napětí 24 V. Akorát, že já nezapojím do série jenom tak, ale zapojím do série přes odpor. To znamená, že tam budu mít nějakou limitaci proudu, a když to zkratuju, tak tam poteče proud, který bude umožněný tím odporem. V podstatě budu měřit úbytek napětí na zenerce, takže opět multimetr si tady dám. A teď tady mám napětí 26,2 V. Toto napětí tady mám, ale to napětí je hodně měkký, právě protože mám akumulátory spojený přes odpor. Takže tady můžu zapojit zenerku, která mi to napětí stabilizuje. Takže tady z minusu připojuju na anodu zenerky a z plusu na katodu zenerky. Tak a opět tady můžu teďka vidět, že se napětí omezilo na 15,3 V, protože jsem zrovna vzal ty 15 V zenerky. Takže takto mě tady teče proud přes odpor, přes zenerku a z akumulátoru, a já takto vidím napětí na zenerce. Můžu to udělat tady v propustním směru a můžu si takto změřit, že opravdu by mělo být kolem těch 0,7 V v propustním směru. A skutečně má. Tak jako poslední se ukážeme ještě diagnostiku MOSFETu. A u těchto MOSFETů máme výhodu, že nemusíme úplně hledat, jak jsou uspořádány vývody. Protože vždycky bývají v pořadí gate, drain a source, tedy v těch výkonových pouzdrech. A MOSFET by měl vypadat tak, že gate, což je tato elektroda, tak bude úplně izolovaná od těch ostatních. A mezi drainem a sourcem je v protisměru dioda. Nejdříve si zkontroluji gate, jestli je v ani jednom směru nevodí do dalších elektrod. Takže tady ne, tady je to v pohodě, tady je to taky v pohodě. A já jdu dál a teďka tady připojím takto anodu na drain a katodu na source. V tomto zapojení je taky MOSFET zcela nevodivý, což je v pořádku v případě, že to N-MOSFET, samozřejmě u P-MOSFETu tady se bude testovat stejně, akorát polarita bude naopak. A když tam takto do protisměru, tak už tady můžeme vidět úbytek napětí na diodě. Takže já si tady zapnu zdroj, mám ho ještě od zenerky na nějaké to omezení proudu. Takže to mám zase na těch 10 mA. Připojím se jak to drátky. A zkusím ho zkratuju, jestli se rozsvítí proudová stabilizace. Tak rozsvítila. Teď tady mám 6,5 V, ale může tam být i jiný napětí. A teď tady připojím se do správné polaritě, to znamená source na minus a drain na plus. Tak teďka mám MOSFET na zdroj a je uzavřený. Teď to je takový, já tomu říkám ruční test, a to tak, že rukou spojím gate s drainem, čímž pádem ho nabiju a tím se MOSFET otevře. V
tuto chvíli se aktivovala ochrana proudu a samozřejmě se může taky vypnout tak, že spojím, že rukou spojím naopak gate se sourcem, čímž gate vybiju a tím pádem se MOSFET zavře. Takže takto jsem ho otevřel, tady teďka svítí kontrolka a tak to zase zavřu. Jenom tady pozor na elektrostatický náboj, samozřejmě dobrý se dotknout něčeho uzemněného, než takhle začnem šáhat na gate MOSFETu, protože by se nám mohli vybít něco a tím pádem si MOSFET zničit, takže to je jenom taková doplňující informace, jinak opravdu takhle jednoduchý to je. Takže to byla taková jednoduchá, dalo by se říct, i domácí diagnostika polovodičových součástek. Úplně ty parametry z toho nevykoukáte, nicméně můžete se to zjistit, jestli ta součástka funguje, nebo jestli ji máte vyměnit. Ještě bych rád řekl, že když ji měříte jak to v desce, když máte nějaký spínaný zdroj a tam tak to napojíte multimetr, to může být ovlivněný těma okolníma součástkama. To znamená, že když máte třeba 10 ohmový bočník proudu a kolem něj máte diodu nebo transistor, tak když tam připojíte, tak samozřejmě ten multimetr začne pískat s tím, že tam máte 10 ohmů odpor a žádná dioda tam jakoby není, ale to nemusí být pravda, takže to neznamená, že ta dioda zničená, takže si můžete normálně odpájet a pak odpájenou změřit znovu.